faktická, pan Mlejnský, prosím. Ještě jednou faktická zpátky k tomu, co se tady děje. Mohli jste nám někdo vysvětlit, třeba pan starosta nebo předsedající, proč teda toho pana Kosa nepřesadíte, jako co, tak ho jako tam nechtěli před dvou ty krabička, je to ne? No proč jako ne? Ne. Je to přijde opravdu jako, jako by, když se to vykašlete, přehoďte ho, tady sedí paní Šafránková, to je v pohodě a jeden dál, že nebude tady prostě každých 10 minut dělat 5 minut přestávky. Tak, do řádné diskuze máme přihlášené ještě 4 diskutující. Řádný příspěvek, pan Štěle, prosím vás, bod se jmenuje výměna členů výboru pro územní rozvoj. Přešte se, prosím vás, tématu, pan Štěle. Štěle, hnutí pro Prahu 11. Pozorně jsem prostudoval všechny dva přiložené materiály, které k tomuto bodu máme, a slyšel jsem pohádku od pana Dohnala. Víte, kdyby vaše pohádka měla nějaký začátek a konec, tak byste nám do těch materiálů dali rezignační dopis, dopis paní Polákové. Takhle mi nezbývá, než věřit to, že jste nás tady pohoupal. Ta osmolíčkovi, pacholíčkovi byla pěkná, zkuste ještě nějakou jinou. Nevěřím vám, pane Dohnal, ani skoro. Jsou to jenom vaše blahuny a blachy. Ta technická, Martin Sedeker. Já se domnívám, že tady před chvílí zaznělo od někoho, že ty přestávky, které si bere, jsou obstrukcí. Aspoň teda pokud cituji správně, co jsem slyšel před pětím rokem. Já se domnívám, že jednací řád je řádem, které si schválilo toto zastupitelstvo. A tedy i zastupitelstvo může například i ad hoc pro nějaké jednání si schválit něco, co ten jednací řád upravuje. Já žádám, aby bylo hlasováno o tom, že dnes již nebudou povolovány přestávky na kluby. Tak, výborně, žádost, je hodné člena. Takže prosím vás, klid v sále, zazněl jasný návrh, já prostě to zopakuji a všichni víme, o čem budeme hlasovat. Jedná se, Martice Reke, poslouchá si to opakuju dobře, jedná se o to, že toto deváté zastupitelstvo, je to tak deváté zastupitelstvo, respektive jednání zastupitelstva města Časy Praha 11, se pozměňuje jednací řád tak, že nejsou přestávky na poradu klubu. Ano? Tak, všichni víme, o čem budeme hlasovat, jdeme hlasovat teď. Hlasování číslo 57, pro 17, proti 8, zdrželo se 0, nehlasovalo 12, tento návrh nebyl přijat. Pokračujeme v diskuzi u bodu 10. Paní Malá, a tak technické, pan Kostarší, prosím. Pane Sedeke, díváte se někdy na přenos poslanské sněmovny a víte, co tam dělá vaše ODS? No, tak se vůbec neděvte, protože opozice má některé možnosti a k některým možnostem pracujete. Pane, to si nezlobte se, toto je zneužívání technické. Pan Sedeke navrhl návrh v souladu s jednacím řádem. Pan Štěler, technická, prosím. Štěler, technická, já bych jenom doplnil pana Sedekeho. A kdybyste nás mohli nechat teď z fleku zavřít, tak byste o tom určitě nechal hlasovat. Demokraticky. Demokraticky, samozřejmě. Hajzem se zbavit. Tak, pan Mlejnský, technická. Prosím o klid. Mlejnský, když Martin Sedeka navrhl návrh usnesení, tak já také. Takže návrh usnesení, teď hlasování by zněl, zastupitelstvo schvaluje, aby si pan Kos sedl kam chce. Hlasování, dejte o tom hlasovat, prosím, oslovoste mě. Složíte situace. Dobře, já se domnívám, že o tomto můžeme dál hlasovat, ale pokud to projde, tak se poradíme, co to znamená. Tak. Takže... Poradíme se, co to znamená. Jdeme hlasovat o návrhu. Pan Mlejnský zmínil slovo procedurální, o tom se hlasuje hned. Čili procedurální hlasování, pan Kosi může sednout kam chce. Tak. Tady hlasujeme, ještě máte asi 4 sekundy. Aha, tak prosím vás. Koncem hlasování se objevil názor, že to je zmatečné, špatné hlasování. Vůbec se nic nestane, když to hlasujeme ještě jednou. Takže prosím vás, já se zeptám technické obsluhy.
Tak, poprosím. Bylo hlasování o procedurálním návrhu, který se přečetl na mikrofon. Prosím technickou obsluhu, aby připravila procedurální hlasování o návrhu pana Mlinského. Pan Kosi může sednout kam chce. Technickou mám k návrhu. Tak, procedurální hlasování svítí. Teď jdeme hlasovat o návrhu pana Mlinského, procedurální hlasování, že se pan Kos může sednout kam chce. Pojďme hlasovat teď. Přečíst hlasování číslo 60, pro 25, proti 0, zdrželo se 3, nehlasovalo 9, čili já teď poprosím pana Kosa, jestli chce využít práva, které zastupitelstvo procedurální hlasování udělilo a rozhodl se, kam si v sále sedne. Tak, prosím pana Kosa. Do rady. Já vám děkuji za ten návrh a jeho prohlasování, nicméně ten požadavek zněl úplně jinak. Ten požadavek zněl na to, aby klub HPP mohl sedět tak, jak si sám jako naplánoval a nikoliv podle diktátu rady. Takže já bych mi to usnesení umožní, tak se to usnesení vzdávám, respektive zůstanu sedět tady na tom místě, kde sedím, protože to bylo nakreslené na tom plánku, co předal pan Štiller, a žádám další procedurální hlasování, tak, aby všichni členové HPP mohli sedět a bylo jim předěláno hlasovací zařízení, tak, jak navrhl předseda našeho klubu, pan Štiller. Prosím o hlasování hned. Tak, zazněl jasný návrh na procedurální hlasování od pana Kosa, bylo to trošku delší, ale zcela jasné, ať si členové zastupitelstva za HPP 11 mohou sednout dle navrženého plánku. Prosím, pojďme o tomto hlasovat na svých vlastních zařízeních teď. No, tak v tom to je. Hlasování číslo 61 pro 21 proti 3, zdrželo se 3, nehlasovalo 10, těsně to nebylo schváleno. Takže pokračujeme v debatě, respektive jenom, jestli tam jsou technické. Technická, Jiří Dohnal, prosím. Já se omlouvám, že to nebude k tomu bodu, protože myslím si, že už jsme všechno probrali. Ale budu jenom, no protože tady celou dobu se to řešilo o zasedacím pořádku. Já konstatuju, že mám tři návrhy za června. Tři návrhy. My jsme vám odpověděli, že pokud dodáte souhlasy všech zastupitelů, kterých se to týká, vám vyhovíme. Vy z toho děláte guláš, cirkus, a to svolení máte s jednou jedinou podmínkou, a jste to zatím nedodali. To je všechno a děkuji. Tak děkuji za technickou, paní Soukupová, prosím. Šprajc v podstatě. Já dávám návrh na poradu klubu TOP STAN. To jsme řekli, že nebudeme. Pět minut porada klubu. Za pět minut se to opět sjede. Počkejte, nebude. Jaká porada? To neprošlo. Aha. Ještě jednou. Neprošlo to. Já nevím. Nech je v tom koupat. Oni neví sami. Omlouvám se za zmatek. Počkejme. Pět minut na poradu klubu. Za pět minut se tu sjede. Máte nějaký bordel v té koalici? Závíte. Thank you.